Kapitola 17. Čtyři šampioni. Harry seděl a uvědomoval si, že všichni ve velké síni se otočili a dívají se na něj. Byl ohromen a nedokázal se pohnout. Určitě se mu to jen zdálo. Určitě špatně slyšel. Nikdo netleskal. Naopak, velkou síní se začalo rozléhat bzučení, jako kdyby do ní vletěly rozzuřené včely. Někteří studenti vstávali, aby na Harryho, jež seděl strnule na židli, líp viděli. Nahoře u učitelského stolu se zvedla profesorka McGonagallová, prošla kolem Luda Pitlouna a profesora Karkarova a něco naléhavě šeptala profesoru Brumbálovi, který se k ní naklonil a lehce se zamračil, jak ji poslouchal. Harry se podíval na Rona a Hermionu a přes ně uviděl, že všichni u dlouhého nebelvírského stolu na něj zírají s pusou do kořán. Ale já jsem se nepřihlásil, řekl rozpačitě. Vy přece víte, že ne. Oba civěli se stejně prázdným výrazem v očích. Profesor Brumbál se u čestného stolu napřímil a kývl na profesorku McGonagallovou. Harry Potter, zavolal na něj. Harry, buď tak laskav a pojď sem. Běž, sykla potichu Hermiona a postrčila ho. Harry vstal, přišlápl si lem hábitu a trochu zavrávoral. Potom vykročil uličkou mezi nebelvírským a mrzimorským stolem. Cesta mu připadala nekonečně dlouhá. Učitelský stůl jakoby byl pořád stejně daleko. Cítil stovky očí, jež se na něj upírali jako světlomety. Bzučení nabývalo na síle. Měl pocit, že už jde aspoň hodinu, než konečně stanul před Brumbálem. Intenzivně na sobě cítil pohledy všech učitelů. Takže tudy těmi dveřmi, Harry, vyzval ho Brumbál. Neusmíval se. Harry prošel podél učitelského stolu. Úplně na konci vpravo seděl Hagrid. Nezamrkal však na něj a nezamával mu, ani mu nijak nenaznačil pozdrav jako obvykle. Byl úplně skoprnělý a když ho Harry míjel, třeštil na něj oči stejně jako všichni ostatní. Harry vyšel z velké síně ven a ocitl se v menší místnosti, vyzdobené obrazy čarodějek a kouzelníků. V krbu proti němu přívětivě hučel oheň. Jakmile vstoupil, tváře na podobiznách se na něj otočili, aby si ho prohlédli. Zcvrklá čarodějka vyklouzla ze svého obrazu a přeskočila na sousední, kde byl jakýsi kouzelník s mrožím knírem a začala mu něco šeptat do ucha. Viktor Krum, Cedric Diggory a Fleur Delacroix stáli u krbu. Jejich postavy se v záři plamenů rýsovaly neobvykle působivě. Krum, nahrbený a zamyšlený, se opíral o krbovou římsu, poněkud stranou od zbývajících dvou. Cedric stál s rukama za zády a upřeně zíral do ohně. Fleur Delacroix se ohlédla, když Harry vešel a jak pohodila hlavou, dlouhé stříbřité vlasy jí přepadly dozadu. Co je? Zeptala se. Máme se vrátit zpátky do síně? Myslela, že jim přišel vyřídit nějaký vzkaz. Harry si nevěděl rady, jak by těm třem šampionům vysvětlil, co se právě stalo. Prostě tam stál a díval se na ně. Náhle si uvědomil, jak jsou všichni tři velcí. V tom za sebou zaslechl cupitavé kroky. Do místnosti vstoupil Ludo Pitlone. Uchopil Harryho za paži
a přiváděl ho ke třem šampionům. Stalo se něco mimořádného. Zamumlal a pevně stiskl Harryho paži. Naprosto mimořádného. Pánové a dámo, dodal a přistoupil k trojici u krbu. Dovolte, abych vám představil, i když to třeba zní neuvěřitelně, čtvrtého šampiona poháru tří kouzelníků. Viktor Krum se napřímil. Jeho nerudný obličej ještě víc potemněl, když si Harry ho přeměřil. Cedric se tvářil rozpačitě, sklouzával pohledem s pytlou na Harryho a obráceně, jako by se byl přeslechl. Za to Fleur de la Croix s úsměvem pohodila dlouhými vlasy a řekla. To je velice dobrý vtip, monsignor Pitlon. Vtip? Opakoval Pitlon zaraženě. Ne, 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 to není žádný vtip. Harry ho právě vybral ohnivý pohár. Krum lehce svraštil husté obočí. V Cedricově tváři se dosud zračil zdvořilý údiv. Fleur se zamračila. Ale to je očividně nějaký omyl, namítla pohrdavě. On přece nemůže soutěžit, je příliš mladý. Ano, je to velice překvapující, řekl Pitloun. Mnul si hladce vyholenou bradu a usmíval se na Harryho. Jak ovšem víte, věková hranice byla zavedena až v letošním roce jako dodatečné bezpečnostní opatření. A pokud ho pohár vybral, nemyslím totiž, že by se z toho Harry ještě mohl nějak vykroutit. Jednou to stojí v pravidlech, takže to platí. A pak prostě musí i on odvést to nejlepší, co v sobě. Dveře se za nimi znovu otevřely a dovnitř se nahrnula celá skupina lidí. Profesor Brumbál a v patách za ním pan Skrk, profesor Karkarov, madame Maxim, profesorka McGonagallová a profesor Snape. Ještě než profesorka McGonagallová zavřela, Harry slyšel, jak stovky studentů ve velké síni bzučí. Madame Maxim, ozvala se okamžitě Fleur a rázně zamířila ke své ředitelce. Oni říkají, že tady ten chlapeček má také soutěžit. Otupilým pocitem čehosi neuvěřitelného, který jej neopouštěl, proskočila rázem jiskřička vzteku. O jakém chlapečkovi to mluví? Madame Maxim se vztyčila v celé své úctyhodné výšce. Temenem nádherné hlavy se téměř dotýkala lustru s planoucími svícemi a obrovská ňadra zahalená černým saténem se jí prudce vzedmula. Co má tohle všecko znamenat, Brumbále? Zeptala se panovačně. Já bych to rád slyšel také, Brumbále, připojil se profesor Karkarov. Ve tváři měl chladný úsměv a jeho modré oči studily jako dva kusy ledu. Dva bradavičtí šampioni. Pokud se pamatuji, nikdy jsem neslyšel, že by pořádající škola mohla mít dva šampiony. Nebo jsem dost pečlivě nečetl pravidla? A krátce, ošklivě se uchychtl. Cest impossible, řekla madame Maxim a spočinula svou obrovskou rukou se spoustou nádherných opálů na rameni Fleur de la Croix. Bradavice nemohou mít dva šampiony. To je naprosto nespravedlivé. Domnívali jsme se, že vaše věková hranice zamezí přístup mladším zájemcům, Brumbále, řekl Karkarov. Stále se ledově usmíval a oči měl chladnější než kdy jindy.
opačném případě bychom s sebou samozřejmě přivezli širší výběr uchazečů z našich škol. Tohle nezavinil nikdo jiný než sám Potter, Karkarove, pronesl Snape tlumeným hlasem a v jeho černých očích zahořela potněšilá zášť. Brumbál opravdu nenese žádnou vinu za to, že Potter věčně porušuje kdejaká pravidla. Od chvíle, kdy k nám nastoupil, nedělá nic jiného než... Děkuji vám, Severusy. Přerušil ho Brumbál rázně a Snape zmlkl, i když v očích zaclonou mastných černých vlasů se mu pořád nenávistně blízkalo. Profesor Brumbál teď zhlížel na Harryho a ten zase vzhlížel k němu a pokoušel se zjistit, jak se za svými půlměsícovými brýlemi tváří. Hodil si do poháru lístek se svým jménem, Harry? Zeptal se Brumbál klidným hlasem. Ne, odpověděl Harry. Uvědomoval si, že ho všichni bedlivě pozorují. Snape v pološeru netrpělivě a nevěřícně zamlaskal. Požádal si některého staršího studenta, aby ti ho tam hodil? Zeptal se Brumbál. Snape si vůbec nevšímal. Ne, odmítl Harry důrazně. Ale ovšem, že lže, vykřikla madam Maxim. Snape teď vrtěl hlavou, rty stažené v nepěkném úsměšku. Věkovou hranici překročit nemohl, řekla ostře profesorka McGonagallová. Všichni jsme se přece zhodli na tom, že Brumbál musel udělat chybu, když tu hranici kreslil, pokrčila rameny madam Maxim. To jistě není vyloučeno, připustil Brumbál zdvořile. Brumbále, vy víte velmi dobře, že jste žádnou chybu neudělal, ozvala se profesorka McGonagallová rozhorleně. Co to vykládáte za nesmysly? Harry sám tu hranici překročit nemohl. A pokud profesor Brumbál věří, že nepřemluvil žádného staršího studenta, aby jeho lístek hodil do poháru, jsem přesvědčená, že by to na vysvětlenou mělo stačit každému. A probodla Snape krajně rozlobeným pohledem. Pane Skrku, pane Pitloune, Karkarov znovu nasadil ulísný medový tón. Vy jste tu jako nestranní porotci. Jistě se mnou budete souhlasit, že něco takového je v naprostém rozporu s pravidly. Pitloun si otřel kapesníkem kulatý chlapecký obličej a pohlédl na pana Skrka, jež stál mimo kruh světla, které vrhal oheň v krbu a tvář měl napůl ve stínu. V pološeru se zdál daleko starší, než opravdu byl, a jeho hlava téměř připomínala umrlčí lebku, takže pohled na něj všem trochu naháněl hrůzu. Jakmile však promluvil, uslyšel jeho obvyklý, odměřený hlas. Musíme se řídit pravidly a ta jasně stanovují, že studenti, jejichž jména ohnivý pohár vybere, jsou povinni zúčastnit se turnaje. Víte, že Barty zná pravidla i pospátku, řekl Pitloun a se zářivým úsměvem se otočil ke Karkarovi a k madam Maxim, jako by tím celá záležitost byla uzavřena. Trvám na tom, že znovu přihlásím všechny ostatní studenty, kteří se mnou přijeli, řekl Karkarov. Jeho úsměv i úlisný tón byly rázem ty tam, jenom se ošklivě mračil. Vystavíte ohnivý pohár znovu
A my do něj budeme házet přihlášky, pokud každá škola nebude mít dva šampiony. Je to naprosto spravedlivé, Brumbále. Jenomže tak to nechodí, Karkarove, namítl Pitloun. Ohnivý pohár před chvíli zhasl a znovu vzplane až před zahájením příštího turnaje, kterého se Kruval rozhodně nezúčastní, vybuchl Karkarov. Po všech těch schůzkách, jednáních a ústupcích, na kterých jsme se dohodli, jsem opravdu neočekával, že by mohlo k něčemu takovému dojít. Ještě pořád mám z toho chutí okamžitě odjet. To jsou ovšem jen plané výhrušky, Karkarove, zavrčel od dveří čísi hlas. Váš šampion už teď odjet nesmí. Musí se zúčastnit soutěže, stejně jako všichni ostatní. Tak je to psáno v závazné kouzelné smlouvě, jak už vysvětloval Brumbál. Ostatně se to hodí, nemyslíte? Do komnaty právě vstoupil Moody. Kulhal ke krbu a pokaždé, když došlápl na pravou nohu, ozvalo se hlasité klap. Že se to hodí? Podivil se Karkarov. Obávám se, že vám nerozumím, Moody. Harry mu neuniklo, že se snaží, aby to znělo pohrdlivě, jako by mu na tom, co Moody říká, vůbec nezáleželo. Prozradili ho však ruce zaťaté v pěst. Takže vy mi nerozumíte? Ozval se Moody klidně. Je to velice prosté, Karkarove. Někdo totiž vhodil Potrovo jméno do poháru s tím, že pokud ho vybere, bude se muset soutěže zúčastnit. Jenže zatím je někdo, kdo si přál, aby si bradavice z toho jablíčka ukously dvakrát, ozvala se madame Maxim. Naprosto s vámi souhlasím, madame, přikývl Karkarov a uklonil se jí. Podám stížnost u ministerstva kouzel a také u Mezinárodního sdružení kouzelníků. Pokud někdo má důvod si stěžovat, je to Potter, zavrčel Moody. Ale ačkoliv je to zvláštní, zatím jsem neslyšel, že by řekl jediné slovo. A proč by si měl stěžovat? Vybuchla Fleur de la Croix a hlasitě zadupala. Má přece možnost soutěžit, nemyslíte? Všichni jsme celé týdny doufali, že nás pohár vybere. Taková čest pro naši školu. A k tomu cena 1000 galeonů. Kvůli ní by leckdo neváhal nasadit život. Třeba někdo doufá, že Potter kvůli ní život opravdu nasadí a přijde o něj. Namítl Moody, teď už téměř tlumeně. Po jeho slovech zavládlo v místnosti krajně napjaté ticho. Ludo Pitloun, který se tvářil velice ustaraně a nervózně se pohupoval na chodidlech, teď řekl. Moody, příteli, co to povídáte? Všichni přece víme, že profesor Moody je přesvědčen, že promarní dopoledne, pokud neodhalí 6 spikleneckých band, kterého ještě před obědem hodlají zabít, zahlaholil Karkarov. Zřejmě tomu učí i svoje studenty, mít stále obavy, že je někdo úkladně zavraždí. U učitele obrany proti černé magii mi to připadá dost svérázné, Brumbále. Bez pochyby jste k tomu však měl svoje důvody. Takže já si vymýšlím, co? Zavrčel Moody. Všechno to jsou jen výplody mé fantazie. Lístek se jménem toho chlapce musel totiž vhodit do poháru nějaký kouzelník nebo čarodějka, kteří své umění dokonale ovládají.
Ale profesore, máte snad proto nějaký důkaz? Namítla madam Maxim a pozvedla svoje obrovské ruce. Vždyť dokázali ošálit velice čaromocný předmět, vysvětloval Moody. Potřebovali by mimořádně silné matoucí kouzlo, aby pohár oklamali natolik, že by zapomněl, kolik škol se turnaje zúčastní. Hádám, že Potra přihlásili jménem nějaké čtvrté školy, aby měli jistotu, že ve své kategorii bude jediný. Zdá se, že jste o tom uvažoval velice dlouho, Moody, pronesl Karkarov chladně. Vaše teorie zní v skutku důmyslně, až na to, že se mi doneslo, jak jste si nedávno vzal do hlavy, že jedním z vašich narozeninových dárků je ve skutečnosti schytrale zamaskované baziliščí vejce a rozbil jste ho na padrť dřív, než jste zjistil, že to jsou kočárové hodiny. Takže se jistě nebudete divit, když vás nebudeme brát úplně vážně. Někteří lidé samozřejmě dokážou využít i tu nejnevinnější věc ve svůj prospěch, odsekl Moody výhružným tónem. Uvažovat stejně jako černokněžníci patří k mému řemeslu, Karkarove. A zrovna vy byste si to měl pamatovat. Alastore, řekl Brumbál varovně. Harry chviličku přemýšlel, na koho to mluví, než si uvědomil, že Moody se je křestním jménem asi sotva pošuk. Moody sice zmlkl, ale dál s jistým zadostiučiněním zíral na Karkarova, který teď v obličeji úplně zrudl. Jak k této situaci došlo, to nevíme. Obrátil se teď Brumbál na všechny v komnatě. Nicméně se domnívám, že se s tím prostě musíme vyrovnat. Pohár vybral jak Cedrica, tak Harryho, aby se turnaje zúčastnili, takže v něm budou soutěžit. Jenže Brumbále, milá madam Maxim, pokud znáte jiné řešení, samozřejmě ho rád vyslechnu. Brumbál čekal, ale madam Maxim už neřekla ani slovo. Jenom na něj nasupeně zírala. Ostatně nebyla sama. Snape vypadal rozzuřeně a Karkarov byl bledý jako stěna. Jedině Pitloun se tvářil vzrušeně. Takže jdeme na to, co říkáte, řekl, zamnul si ruce a usmál se na všechny v komnatě. Jsme tady proto, abychom našim šampionům dali pokyny. Barty, ujmeš se toho. Pan Skrk jakoby se probral z hlubokého zasnění. Jistě, zamumlal. Ano, pokyny. Takže první úkol. Přistoupil blíž ke krbu, a jak na něj dopadlo světlo, Harry si uvědomil, že vypadá nemocný. Pod očima měl tmavé kruhy a jeho vrásčitá kůže byla jak z tenkého papíru. Ještě při mistrovství světa ve Fanfrpálu vyhlížel úplně jinak. Cílem prvního úkolu je vyzkoušet vaši odvahu, řekl Harrymu, Cedricovi, Flair a Krumovi. Takže vám neprozradíme, oč půjde. Statečnost tváří v tvář neznámému je u každého kouzelníka důležitá. Velice důležitá. První úkol se uskuteční 24. listopadu. Před ostatními studenty a před porotou. Šampioni nesmějí požádat své učitele o jakoukoliv pomoc, aby úkoly turnaje zvládli. Ani ji nesmějí přijmout. Prvnímu úkolu budou čelit vyzbrojení jen svými hůlkami. Informace o druhém úkolu dostanou,
až ten první skončí. Jelikož turnaj je náročný a vyžádá si mnoho času, šampioni budou zproštěni závěrečných zkoušek na konci školního roku. Otočil se a pohlédl na Brumbála. To je snad všechno, co říkáš, Albusi? Myslím, že ano, přitakal Brumbál a díval se na něj s jistým znepokojením. Opravdu nechceš zůstat přes noc v Bradavicích, Bárty? Ne, Brumbále, musím se vrátit na ministerstvo, trval na svém pan Skrk. Máme momentálně opravdu mnoho práce a jedná se o velice závažné problémy. Zastupuje mě mladý Vytrby, velice snaživý chlapec, možná až příliš snaživý, abych řekl pravdu. Doufám ale, že si se mnou dáš alespoň skleničku, než odjedeš, nabídl mu Brumbál. No tak, Bárty, i já tady zůstanu, připojil se Pitloun rozjařeně. Všechno se teď stejně děje v Bradavicích a je mnohem zajímavější být tady, než v kanceláři. To sotva, Ludo, řekl Skrk a v jeho hlasu opět zazněla netrpělivost. Profesore Karkarové, madam Maxim, co byste řekli skleničce na dobrou noc? Navrhl Brumbál. Madam Maxim však objala flér kolem ramen a spěšně ji odváděla ven. Harry ještě zaslechl, jak spolu rychle mluví francouzsky, když odcházeli do velké síně. Karkarov kývl na Kruma a oba odešli také, i když mlčky. Harry a Cedricu, myslím, že byste měli jít na kutě, řekl Brumbál a usmál se na ně. Nepochybuji, že v Nebelvíru a v Mrzimoru už na vás čekají, aby to s vámi oslavili. Bylo by hanebné připravit je o tak jedinečnou výmluvu na důvody kraválu, který přitom dnes natropí. Harry se podíval na Cedrika, který přikývl, a pak oba odešli. Velká síň už vzala prázdnotou, svíce už skoro dohořely a zubaté úsměvy dýní jen pomrkávaly a vyhlížely strašidelně. No teda, usmál se Cedrik, my zas budeme hrát proti sobě. Nejspíš, přikývl Harry. Vlastně nevěděl, co by měl říkat. Cítil, že má v hlavě naprostý zmatek, jako kdyby mu z ní vybrali všechen mozek. Hele, řekni mi to, vybídl ho Cedrik, když dorazili do vstupní síně, kde už zase svítili jen pochodně, protože ohnivý pohár odnesli. Jak si tam ten lístek dostal? Nijak, řekl Harry a upřeně se na něj podíval. Já se mu tam fakt nehodil. Mluvil jsem pravdu. Jak myslíš? Povzdechl Cedric. Harry mu bylo jasné, že mu nevěří. Tak ahoj. Místo, aby se vydal po schodech nahoru, Cedric zamířil do dveří napravo. Harry postál ještě chvíli v síni a poslouchal, jak jde po kamenných schodech. Potom se pomalu vydal po mramorovém schodišti vzhůru. Uvěří mu vůbec někdo kromě Rona a Hermiony? Nebo si všichni budou myslet, že se to do toho turnaje vážně přihlásil? Jak by si to ale mohli myslet, když stál proti soupeřům, kteří studovali čáry a kouzla o 3 roky déle než on. A když ho čekají úkoly, které budou nejen velmi nebezpečné, ale bude je muset vykonat před očima stovek diváků. Ano, samozřejmě, že o tom uvažoval. V duchu si představoval, jak soutěží,
Ale to bylo jen v legraci, jenom o tom snil. Nikdy vážně nemyslel na to, že by se přihlásil doopravdy. Někdo jiný o tom však uvažoval. Někdo jiný chtěl, aby se Harry turnaje zúčastnil a postaral se o to, aby ho přihlásil. Ale proč? Aby mu udělal radost, to sotva. Měl před všemi vypadat jako blázen? Jestli jim šlo o to, pak se jim to přání nejspíš splnilo. Ale že by si přáli, aby přišel o život. Opravdu z Moodyho jako obvykle mluvila jeho podezíravost? Nebylo spíš možné, že někdo vhodil Harryho jméno do poháru z legrace? Že to byl takový kanadský žertík? Opravdu si někdo přál jeho smrt? Na tu otázku si ovšem dokázal odpovědět i hned. Ano. Někdo si opravdu přál jeho smrt. Přál si ji od doby, kdy mu byl pouhý rok. Lord Voldemort. Jak by však Voldemort zařídil, aby se lístek s Harryho jménem ocitl v ohnivém poháru? Všichni se domnívali, že je někde daleko, v nějaké vzdálené zemi, kde se skrývá. Sám, zesláblý a bezmocný. V tom snu, který se mu tenkrát zdál těsně před probuzením, a pak ho bolela jizva na čele, Voldemort ale sám nebyl. Domlouval se s červíčkem. Kvůli pikle, jak ho zabijí. Harry ho vyvedlo z míry, že už stojí před buclatou dámou. Cestou si sotva uvědomoval, kam ho nohy nesou. A teď ho navíc překvapilo, že v rámu není sama. Vedle ní samolibě seděla ona zcveklá čarodějnice, která dole přeskočila na sousední obraz, když se Harry připojil k ostatním šampionům. Musela pádit z jedné podobizny na druhou přes všech 7 poschodí, aby sem dorazila dřív než on. Obě ho teď zvědavě propalovali očima. Vida, vida, uvítala ho buclatá dáma. Violeta už mi všechno řekla. Takže koho dnes večer pohár vybral za bradavického šampiona? Třesky, plesky, řekl Harry netečně. Já mu dám třesky, plesky, ohradila se bledá čarodějka dotčeně. Počkej, Violeto, to je přece heslo, uklidňovala jí buclatá dáma a vyklonila se i s obrazem dopředu, aby Harry mohl prolézt do společenské místnosti. Hromový řev, který ho uvítal, jakmile mu podobizna uvolnila cestu, ho málem srazil zpátky. V příštím okamžiku ho však už tucet párů rukou vtáhl do společenské místnosti a Harry uviděl, jak celá nebelvírská kolej křičí, tleská a hvízdá. Proč si nám neřekl, že ses přihlásil? Zahalekal Fred. Bylo vidět, že ho to sice mrzí, ale také, že to na něj udělalo veliký dojem. Jak si to udělal, že ti přitom nenarostl plnovous? Jsi fakt jednička, Harry, křičel George. Vždyť já nic nedělal, protestoval Harry. Já vůbec nevím, jak. Teď se na něj vrhla i Angelina. Když už ne já, tak aspoň někdo jiný z Nebelvíru. Teď už můžeš Digorimu oplatit za ten poslední zápas ve Fanfrpálu, vřeštěla Katie Bellová, další střelkyně nebelvírského družstva. Máme tu spoustu pašty, Harry, pojď si něco vzít. Ale já nemám hlad. Při hostině jsem se najedl až. Nikdo však nechtěl slyšet, že nemá hlad.
Nikdo nechtěl slyšet, že nevhodil své jméno do poháru. A nikdo v celé místnosti si zřejmě vůbec nepřipustil, že nemá sebe menší chuť cokoliv oslavovat. Lee Jordan odněkud vylovil nebelvírský prapor a mermo mocí do něj Harryho zahalil jako do pláště. Harry neměl šanci utéct. Kdykoliv se pokusil vykrást ke schodišti, jež vedlo k ložnicím, dav kolem něj se okamžitě semkl a vnutili mu další mášclový ležák nebo mu strkali do ruky bramborové lupínky a burské oříšky. A všichni chtěli vědět, jak to udělal, jak přelstil brumbálovou věkovou hranici a vhodil do poháru lístek se svým jménem. Ale já jsem to neudělal, opakoval kolem dokola. Vůbec nevím, jak se to stalo. Všichni sice poslouchali, co říká, ale kdyby neříkal vůbec nic, vyšlo by to na stejno. Jsem už utahaný, rozkřikl se nakonec, když to trvalo skoro půl hodiny. Ne, fakt ne, Georgie, půjdu si lehnout. Nejvíc ze všeho si teď přál mluvit s Ronem a s Hermionou. S někým, kdo má aspoň špetku zdravého rozumu. Ani jeden z nich však ve společenské místnosti nebyl. Postavil si hlavu, že musí jít spát, a div, že nerozmáčkl dva maličké bratry Creevyovi, kteří se mu pokoušeli zastoupit cestu dole pod schody. Nakonec se mu podařilo všechny setřást a vyběhl do ložnice, jak nejrychleji dokázal. Velice se mu ulevilo, když v ložnici, jinak prázdné, objevilo Rona. Ležel na posteli, ještě úplně oblečený, a když za sebou Harry zabouchl dveře, zvedl hlavu. Kde jsi byl? Zeptal se Harry. Nazdar, utrousil místo odpovědi. Usmíval se sice, ale tak nějak podivně, nuceně. Harry si náhle uvědomil, že má ještě na sobě ten zářivě červený nebelvírský prapor, do kterého jej Lee zahalil. Honem si ho chtěl sundat. Úzel však byl důkladně utažený. Ron ležel bez hnutí na posteli a díval se, jak Harry s uzlem zápolí. Takže dovol, ozval se, když Harry ze sebe prapor konečně strhl a hodil ho do kouta. Abych ti pogratuloval. Jak to myslíš, pogratuloval? Vyhrkl Harry a vytřeštil na něj oči. Ani trochu se mu nelíbilo, jak se Ron usmíval. Vypadalo to spíš jako úšklebek. Nikdo jiný přece věkovou hranici překročit nedokázal, řekl Ron. Dokonce ani Fred a George ne. Jak si to udělal? Vzal jsi neviditelný plášť? V neviditelném plášti bych se přes ní přece nedostal, odpověděl Harry pomalu. No dobrá, přikývl Ron. Ale stejně si myslím, že jsi mi to mohl říct, protože jsme pod ním mohli projít oba, ne? Ale ty jsi zřejmě přišel na jiný způsob. Hele, Rone, poslouchej mě, řekl Harry. Já jsem své jméno do poháru nehodil. Musel to udělat někdo jiný. Ron povytáhl obočí. Ale proč by to dělal? To nevím, odsekl Harry. Měl pocit, že by to znělo příliš sentimentálně, kdyby teď řekl, aby mě zabil. Ron pozvedl obočí tak vysoko, že mu div nezmizelo ve vlasech. Hele, ty přece víš, že mně můžeš říct pravdu, prohlásil. Jestli si nepřeješ, aby o tom každý věděl,
No prosím, nechápu ale, proč se namáháš lhát? Žádný průšvih z toho přece nemáš. Violeta, ta přítelkyně buclaté dámy, už nám všem řekla, že Brumbál souhlasí s tím, aby se zúčastnil také. Ve hře je 1000 galeonů, viď? A ještě k tomu nemusíš na konci roku skládat zkoušky. Já jsem své jméno do poháru opravdu nehodil, opakoval Harry na zlobeně. No jasně, řekl Ron stejně pochybovačně, jako předtím Cedric. Až na to, že si dnes ráno říkal, že bys ho tam hodil už včera večer, aby tě přitom nikdo neviděl. Takový hlupák zase nejsem, rozumíš? Až na to, že teď zrovna mi tak opravdu připadáš, odsekl Harry. Jo, opáčil Ron a v jeho tváři nebyla jediná stopa po úsměvu, ani po tom nuceném. Určitě už si chceš jít lehnout, Harry. Předpokládám, že ráno musíš brzo vstávat. Třeba kvůli fotografu nebo tak. Prudkým pohybem zatáhl závěs kolem své postele s nebesy a nechal kamaráda stát u dveří. Harry zůstal zírat na tmavočervený samet, jež mu skryl jednoho z těch, o nichž nepochyboval, že mu uvěří. Pokračování příště.